Zdraví vás Zeno, u dalšího videa, ve kterém vám chci především poděkovat za skvělé ohlasy k videím a zároveň vám říct i pár novinek, které se za poslední dobu staly. A tou první novinkou je, že podle mě by měl mít každý v uvozovkách tvůrce, který to nějakým způsobem myslí s natáčením vážně, jakousi fanpage, buď na Facebooku nebo Twitteru. Já si vybral Facebook, takže bych byl rád, kdybyste se třeba podívali a dali popřípadě like, pokud máte zájem. A další novinkou je, že jsem aktuálně začal docela dost streamovat ještě. Streamuju skoro každý den a dlouho. Takže pokud se třeba chcete podívat na LOLko, CSko, zkrátka takové podobné hry, tak budu moc rád, když se podíváte třeba na ten stream a pokud vás to bude bavit, tak se stanete i součástí komunity. Protože já chci vybudovat samozřejmě na streamech skvělou komunitu, ať je tam zábava. A zkrátka, ať se všichni bavíme. Takže odkazy samozřejmě máte na obě stránky, jak na Facebook, tak na můj Twitch kanál v popisku videa. Máte tam zároveň i odkaz na můj YouTube kanál, takže pokud ještě třeba nemáte odběr ani tam, tak se aspoň podívejte na videa a popřípadě dejte i odběr. Takže to je vše. Já vám děkuju za sledování videa, děkuju vám za sledování všech mých videí a u dalšího herního videa. Čau!